Pokud jste si všimli, že váš blízký člověk si prochází nějakým náročným obdobím nebo ho něco trápí, je přirozené, že chcete pomoci. Existují způsoby, jak jej můžete podpořit i bez jakékoliv odbornosti a odborných informací. Můžete začít tím, že popíšete, čeho jste si všimli. Můžete použít věty typu všimla jsem si, že si poslední dobou uzavřená, nebo že si více podrážděná. A zeptat se toho člověka, jestli se něco neděje a jestli mu můžete třeba s něčím pomoci. Potom záleží, jak daný člověk zareaguje. Je možné, že vlastně čekal, než se ho někdo zeptá, jak se má, a v tu chvíli se vám může svěřit. A proto je dobré tam opravdu jen být, naslouchat mu, respektovat to, co říká, a vlastně nějak tu jeho situaci nesrovnávat s třeba vaší nebo s nějakým jiným. Jedinou výjimkou v této situaci je to, když by člověk ohrožoval sám sebe nebo své okolí na životě, a v tu chvíli je dobré opravdu volat i záchrannou službu. Je skvělé, že se zajímáte o to, jak můžete podpořit své blízké.